Romane, tak koukal jsem, že spartianský fanouci si po titulu z Letný odnesli trávníky, reklamní poutače, kusy brány, dokonce jsem viděl nějaký to vozítko na svoz zraněných hráčů. Odnesli jsi taky něco při oslavách? No, takový jako rozpačitej pocit, člověče, jako končit poslední zápas porážkou není úplně optimální a uvidíme, no, do příští sezóny. No, každopádně sezóna je u konce, ale ještě není dohraný všechno, teď se na to vrhnem. Čau, ahoj, tohle je nový díl podcastu To nemá kam, našeho sázkařského podcastu Fortuny. Fotbalová sezóna je téměř u konce, ale ještě zbývá vyřešit několik otazníků, a to především to, kdo se udrží ve Fortuna lize, nebo naopak, kdo spadne do Fortuna národní ligy. No a samozřejmě v Evropě se budou dohrávat ještě tři velké evropské soutěže. Tomu všemu se budeme věnovat a možná ještě nějakým dalším tématům. Dneska je tady se mnou expert Fortuny Roman Kovařík. Čau, Romane. Sázení zdar, pánové. No a tradičně je taky plzeňská legenda Honza Picka. Čau. Čau, děkuju. Já jsem Martin Dobrovodský, no a vrháme se na to. Není čas ztrácet čas. Fortuna Liga, baráž. Příbram Pardubice, Zlín Vyškov. Romane, pojďme na to. Pojďme si říct, kdo by mohl zůstat nebo se podívat do Fortuna Ligy. Jak to vidíš ty? No, za mě věřím poměrně hodně ligistům, vzhledem k tomu, že Fortuna národní ligu jsem nějaký zápasy viděl v televizi, na nějakých jsem se byl podívat, takže ta úroveň mi přišla opravdu o level níž než u Fortuna ligy, a to včetně Karviny, která Fortuna národní ligu vyhrála. Ta byla teda nejlepší, světlý okamžiky měla během jara Dukla, kdy táhla tu dlouhou sérii výher, ale ostatní týmy skákaly nahoru, dolů, nevyrovnaný výkony. A přeci jen ligisti, bavili jsme se tu o nich několikrát, jak Pardubice, tak Zlín tu svoji roli zvládli, spadlo Brno, u kterého jsme to tušili, že ten maras, v kterým se nacházelo. Já si myslím, že v dvojutkání by měli jak Pardubice, tak Zlín udržet tu ligovou příslušnost. Pokud by se hrálo samozřejmě na jeden zápas, tak tam se může stát cokoliv, ale v rámci těch dvou utkání tak výrazně favorizuju Pardubice i Zlín. Oni tomu odpověděli ty kurzy. Vlastně udržení Pardubic v lize 1.15, Zlín 1.28, takže to je možná až jako skoro nesázitelný. Honzo. No, já souhlasím s tím, že ty prvoligisti z Fortuna ligy prostě v tomhle mají navrch, že ač skončili úplně jako dole v tabulce na chvostu, tak ten rozdíl oproti týmům z druhé ligy je fakt jako patrnej, je velký. A myslím si, že to potvrdí, když se kouknu konkrétně na ty týmy, tak Pardubice předváděli v mnoha zápasech fakt pěkný fotbal, v klidu se vlastně zachránili, aspoň myslím od přímého sestupu, a to Příbram podaně jako přejedou jako v klidu, protože trenér Kováč je připraví fakt dobře. Zlín teda předved neuvěřitelný jako výkon na konci nadstavby, kdy vlastně potom, jaký tam měli různý konflikty s nějšíma vlivama a tak dále, tak se jako vzypěli docela neuvěřitelně. Samozřejmě přispěla i neforma Brna, a když už to taky takhle uklohnili tím, že nesestoupili, tak to prostě dají. S Vyškovem se potkali v Molkapu na podzim, a Vyškov je docela vyškolil, co jsem tak četl, trochu si pamatuju, ale to už je prostě dávná minulost, teď už jsou ty týmy úplně jinde. Mně se teda líbí obecně ty kurzy na ty první zápasy. Teď jsem to chtěl zrovna jako načít, protože Pardubice venku v Příbrami 1.95. To je za mě moc hezký kurz. Víme, že Pardubice dokázali vyhrát v Brně, teď vyhráli poslední kolo na Baníku 4-2, takže ten tým je dobře připravený běžecky, zlepšil se v koncovce, začal dávat góly.
brankářský post, přestože Nica má zdravotní problémy, tak Markovič ukázal, že je připraven na toho zastoupit nějakým rovnocenným způsobem. A vlastně třeba na tom Baníku, tak Pardubice pošetřili klíčový hráče, Janoška, Hlavatýho a další, takže mohli si dovolit vlastně ušetřit síly. A ti hráči, který naskočili za ně, tak ukázali, že jsou připravený, že mají motivaci. Já si myslím, že 1,95 je super kurz a Pardubice určitě budou chtít vyhrát už venku a doma to pojistí. No a u Zlína 1,57, to, co zmiňoval Honza, měli dobrý závěr soutěže z posledních tří utkání, vlastně uhráli 7 bodů, 2 výhry a remízu. To je samozřejmě proto sebevědomí toho mužstva strašně důležitý a pozitivní, že konečně začal vyhrávat. Kouč Vrba se za mě trefil do sestavy po dlouhém hledání. Přispělo k tomu zase i to, že Kozák je zraněný, nemůže hrát, takže musel směrem dopředu postavit ty rychlejší hráče, ať je to Balaj, Vukadinovič nebo Slončík, kteří se jeví velice slibně jako mladý hráč. A to si myslím, že minimálně doma Zlín během jara dokázal soupeře porážet a za 1,57 tak bych to tam dal. V odvetě si tam už taky s tím Zlínem nejsem, ale doma bych jim jakoby poměrně hodně věřil a ty kurzy se mi oba dva líbí. Já jsem vlastně ti odpověděl, ty kurzy na udržení se v lize jsou fakt jako malý, jako nehratelný, ale souhlasím s tím, že ty kurzy na favority na ty první zápasy v baráže jsou určitě superový. Já koukám do sebe, když to dáme 1,57, 1,95, tak 3,06 na to úvodní kolo baráže. Myslím, že moc pěkný kurz přes 3. Já bych dokonce jako přemýšlel u Pardubic o handicapu. Jako Příbram jsem viděl, je pravda, že to byl ten okamžik, kdy ten tým měl relativně krizi, ale viděl jsem je, i když ten tým vyhrál a upřímně, je tam hodně mladých hráčů a s výjimkou Wagnera má mužstvo potíže střílet góly. Ano, zvládli poslední 3 zápasy v rámci Fortuna Národní ligy, díky tomu si zajistili vlastně baráž, ale myslím si, že ten rozdíl v kvalitě bude fakt zřejmý a Pardubice určitě se nemají na co šetřit. Pokud můžou rozhodnout o záchraně v prvním utkání, půjdou do toho a budou se snažit hrát furt aktivně a to samý Zlín. Zlín by si měl taky doma zkusit nahrát náskok alespoň o 2 branky, takže věřím tomu, že ten výkon a vývoj těch utkání nebude 1-0 a začneme betonovat, ale že se budou snažit ty ligisté zúročit tu svoji převahu, kterou v těch zápasech budou mít. Takže verdikt, prvoligisté zůstávají v lize, hodně gólů, už v těch prvních zápasech by mohli vyhrát. Souhlas. Okay. Prvních a Pardubice i v odvetě. I v odvetě. OK, pěkný tip na úvod. A teď tu mám jednu lahůdku. Trávník z Letní ještě ani nestih zakořenit v květináčích spartanských fanoušků a my už máme vypsaný kurzy na celkovýho vítěze Fortuna ligy v ročníku 23-24. Romane, chceš okomentovat ty kurzy? No, jako můžu, no. Můžu tady teďka po těch dvou jako podcastech, co jsme tady museli jako velebit spartanský titul, že bychom se podívali, jak by to mohlo dopadnout příští rok. No tak bookmakeri to vidí celkem jednoznačně. Favoritem Slávě, kurz 1,7, Sparta 2,2, Plzeň 8, Slovácko 100 a dál se asi nemusíme ani bavit. Já nezbývá mi než souhlasit, přeci jenom Slávie si myslím, že do nové sezóny vstoupí úplně jinak. Jurečka, pokud neodejde, tak bude jasně útočník číslo 1, což bylo to, na čem kouč Trpišovský v právě skončeném ročníku za mě nejvíc pohořel, že dlouho hledal tu jedničku, chvíli to byl Tecl, chvíli to byl někdo další, pak přišel Buren, pak Jurečka dostal svoji šanci, ale teď je to jasně daný. Slavie dělá zase ty kroky, které se mi líbí v tom, že
v přestupovém období zbytečně nevyčkává, chce mít ten tým a kádr připravený co nejdřív, takže hned se oznámil příchod Chytila, který podepsal smlouvu na 4 roky. To už bylo dlouho avizovaný, ale tak... Je to tak, je to potvrzený. Ale přesně ten štempl tam musí být a samozřejmě mluví se i o tom, že krouží kolem Tyžanyho z Baníku. A pokud by měla útok, jak my rádi používáme ten ofenzivní trojzubec Tyžany, Jurečka, Chytil, tak si myslím, že by s tím měli všechny týmy v lize obrovský problémy a že by se mohla zbavit i toho dílčího problému se střílením branek venku, který měla na jaře, protože všichni tři hráči umí dávat góly a každý vlastně z nich je schopný dát 10-15 branek i víc v sezóně a to se počítá. No. Takže ještě si užiju takovýto klidný léto a příští sezóny půjdu s mírnými obavami. Já svoji predikci vynechám, protože jakožto slávista nechci zakřiknout tady tu krásnou analýzu, kterou Roman vystřih. Honzo, když kouří na ty kurzy, ty samozřejmě jako fanoušek Viktorky Plzeň. 8 na Plzeň, no hele. No tak musíš to tam před sezónou aspoň jako zkusit lehce oblepit. Jasně, je to docela vysoký kurz, ale ne úplně překvapivý, tak těch neznámých je tam hodně. Nevíme, do jaký situace se Plzeň dostane. Doufám, že do co nejlepší, že se vyřeší příchod nového majitele, příchod nového trenéra. Samozřejmě nevíme ani nic o kádru, jaká bude situace v útoku, v obraně. Takže kurz 8 je hodně vysoký za těma pražskýma týmama. Myslím si, že odpovídající. Jako já bych do toho nešel, teda upřímně teď, jo, ale věřím, že to jako spadne, až že ten kurz spadne a že se Plzeň dostane aspoň do té trojky blíž ke Spartě a Slávy, až budou ty věci víc jako jasnější a bude se vědět, co a jak Plzeň bude postupovat. Ty Romane, tenhle ten dlouhodobý kurz, je to něco, co tě láká si vsadit takhle před sezónou, nebo ty jsi spíš na ty zápasy, které nás čekají v nejbližších víkendech? Ale ta doba dnešní je taková zrychlená, takže fungují podobně jako ostatní, jako sázíš v podstatě ze dne na den. Když si dám něco dlouhodobějšího, tak to je pro mě, že v pondělí si vsadím na víkend, že prostě si vyhlídnu, co tam bude o víkendu a říkám si, budou tam... Teď tam jsou vyšší kurzy, pak pravděpodobně spadnou, protože pod tlakem peněz a informací, které třeba budou přesnější, tak ten kurz jde pak dolů, takže pro mě je to spíš takhle. Pokud bych si vsadil něco jakoby na celý rok, tak by tam musel být vyšší kurz, třeba 5 a vejš, nebo kombinace nějakých dvou vyšších kurzů, třeba že Lewandowski se stane nejlepším střelcem ve španělské lize a Holland v Premier League, což takovej tiket jsem viděl a myslím si, že tam byly dobrý zajímavý kurzy na to, že to s přehledem oba pánové vyhráli, takže takhle za mě. Já jsem si právě říkal, že ideálně si možná složit nějakou jako menší akovku třeba z oblíbených týmů, který mají lidi po Evropě, plus třeba ten český, plus nějakýho střelce, hodit si tam třeba kurz nějakých třeba 10, poslat to tam a pak být touhle dobou za rok jako příjemně překvapený. Třeba. Dělá se to, spíš to dělají teda mý ročníky sázkařů, takže 45 a vejš, přece jen ty, co vyrostly na těch pobočkách kamenejch, tak ty mají takovou tu větší trpělivost i návyky jiný, takže ty sázejí ještě ty dlouhodobý sázky, ta mladá generace opravdu jede především liveko, tam nechceš čekat ani den, tam jdeš prostě z hodiny na hodinu a samozřejmě e-sporty a podobné bomby. No uvidíme, kurzy teda na celkový tíze Fortuna Ligy jsou vypsány a budeme samozřejmě pečlivě hlídat ve všech příštích dílech našeho podcastu To nemá kam a uvidíme, jak se to bude hýbat. Jsem hodně zvědavej, my si tady zaknihujeme tady ty první kurzy a uvidíme, co se s nima stane. Pojďme do Evropy.
3 velké evropské soutěže budou vrcholit v příštích 10 dnech. A ta nejbližší je finále Evropské ligy, který se odehraje už 31. května. To znamená, teď natáčíme 30. v úterý, takže už zítra. Je to rychlovka. Hraje se v Budapešti, v Puškáš aréně. První velký turnaj od nějakého roku 85, takže velká natěšenost samozřejmě. Od Maďarů Sevilla proti AS Roma. Panové, predikce k tomuhle zápasu, kdy proti sobě nastoupí Sevilla, která je prakticky takovou jako matkou téhle soutěže. Tam to je jako neuvěřitelný, kolikrát ona to vyhrála. A proti ní Mourinho, neboli Mourek, který snad jako do jakého finále přijde, tak to vyhraje. Honzo, tak pojď ty. Jo, tak já rád začnu. Tak Sevilla, to je vlastně takový hegemon, jak si řekl. Ty prostě, to je jejich soutěž, kterou prostě umí hrát a umí vyhrát hlavně. Jestli se nevím, tak vyhráli šestkrát. Jenom šestkrát. V posledních letech, vlastně v novém po roce 2000. Šestkrát a vyhráli v každém finále, do kterého postoupili, tak to vyhráli. Tak to vyhráli. No, neskutečný, no. To je fakt jako... Jako kdyby se soustředili jenom na tuhle soutěž. V La Lize se jim letos tolik nedařilo, vlastně skoro vůbec, když se to tak řekne. Určitě mají vyšší cíle a evropské se klasicky postoupili do finále. A oproti Římu podle mě měli fakt jako těžší soupeře na té cestě. Je tam Manchester United, PSV Eindhoven, Fenerbahce. Juventus tam měli ještě. Juventus, děkuju, přesně tak. Takže podle mě jsou mírní favoriti i podle toho, co jsem teďko říkal. A naopak Řím loni vyhrál konferenční ligu s Mourinhem, po dlouhé době vyhráli nějakou soutěž a Mourinho to opravdu umí, no, ale nicméně si myslím, že Sevilla tady bude favorit a že to prostě zvládnou. Mourinho může jako první trenér vyhrát Evropskou ligu se 3 týmama, povedlo se mu to Sportema z United, takže může se zapsat do historie. Romane, zapíše se do historie? No, já mu upřímně nevěřím. Jsou proto dva důvody. Jedna je ztráta formy, kdy vlastně AS Řím z posledních 9 soutěžních utkání vyhrálo jen jednou, takže prostě si vybralo tu krizi v nepravej okamžik a to vlastně souvisí i s tím herním stylem, který Mourinho vlastně tomu svýmu týmu diktuje, který je samozřejmě ze zabezpečený obrany. Zaparkovaný autobus. Tak vyžaduje přísně po hráčích disciplínu hrát směrem dozadu i po těch ofenzivních hráčích, kterým to mnohdy nevoní, pokud to neplní, tak nehrajou, takže a ono je to vidět i v těch posledních zápasech, kdy se tomu týmu tolik nedařilo, tak byly tam 3-4 zápasy s nulou, kdy nedokázalo AS dát gól. Do toho nejistý start Dybaly, který vlastně měl dlouhodobě potíže s kotníkem, takže je možný, že AS Řím bude schopný uhrát třeba tu remízu do 90 minut, ale celkově, kdybych si měl dát vítěze v kurzu 1,88, tak za mě je to Sevilla, věřil bych jí i víc na penalty a přesně je to tým, který tuhle soutěž několikrát vyhrál naposled 2-3 roky zpátky, takže i v kádru jsou nějaký hráči, kteří to, si to pamatujou a umí to hrát, to je strašně samozřejmě důležitý. Ano, AS Řím taky po tom loňském titulu nebo zisku poháru taky tam mají takový hráče, nicméně přeci jen ta Evropská liga je ještě o něco výš než konferenční liga a to, co jste zmiňovali, Sevilla, jaké porazila soupeře, opravdu Juventus prostě je gigant, Manchester United taky chtěli by nebo měli by hrát v jiný soutěži v Lize mistrů. To, že to dopadlo, tak, tak a Sevilla prostě za mě je favorit. Já osobně si ji možná dám i v tom moc hezkém kurzu 2,85 čistou jedničku na Bavendo, budu jim fandit a viděl jsem prostě ty zápasy s Juventusem. I když se tomu týmu nedařilo, tak dokázali zápas otočit a to je strašně důležitý, ta vnitřní síla umět otáčet zápasy.
co bych jenom rychle doplnil, a přišlo mi to až neuvěřitelný, že vlastně Řím nedal ani jednom venkovním zápase v té vyřazovací části gól. A v tom 16. finále, 8. finále, 4. finále, semifinále, ani jeden gól. To jako o tom dost vypovídá, přesně jak říkal Roman, o tom zaparkovaném autobusu. A teď sice jako nehrajou přímo venku, ale nehrajou doma, kde se jim asi daří teda víc, podle těch minimálně podle výsledků, takže to taky hraje do karet Sevilla víc. Takže verdikt finále Evropské ligy, Sevilla. Vítěz. Vítěz, možná už v základní hrací době. To je pro mě a pro milovníky vyšších kurzů. OK, ale Sevilla, na tom se shodneme. Sevilla jakkoliv vyhraje podle mě. Druhá soutěž, Evropská konferenční liga, hraje se 7. června, hraje se v Praze, hraje se ve Fortuna aréně, velká sláva i pro Fortunu a velká sláva pro 3 český hráče, a sice Tondu Baráka a Vladimíra Coufala s Tomášem Součkem, který se vracejí domů do Edenu, Fortuna arény samozřejmě, nastoupí proti sobě, respektive Tonda Barák za Fiorentinu a Souček s Coufalem za West Ham v tomto finále, který se tváří taky hodně vyrovnaně. Pánové, tak jak tady, Honzo? Nechovejš se, tak ty začneš. Celá upřímně, tady asi víc řeknu Roman, protože pro mě je to fakt hodně nečitelná věc. Já teda řeknu svůj tip, já věřím teda West Hamu, i podle kurzu je tam na ně trošku nižší, fakt jenom o malinko nižší. 2,5, 2,75 na Fiorentinu. Ano, věřím West Hamu jenom zkrátka podle toho, že tam prostě jsou ty dva kluci ze Slávy, který strhnou ten tým podle mě minimálně v kabině a budou to chtít doma urvat ve Fortuna aréně. West Ham, který se trápil celou sezónu, tak teď má tu nastavbu. V klidu se nakonec zachránili, můžou teď urvat pěknou trofej. Naproti tomu Fiorentina podle postavení dařilo se jí líp v tabulce, hráli i finále italského poháru, kde trápili docela Inter. Takže za mě hodně vyrovnaný a trošku víc věřím West Hamu. Fakt, že trenér Moyes po té sezóně, to může být takový klasický případ from zero to hero. Je to tak, myslím si, že West Ham už tohle v průběhu jara cítil, samozřejmě záchrana měla prioritu, ale pak se přešaltovali na ty poháry a přesně pokud vyhrajou pohár, všechno ostatní bude zapomenuto, budou hrát v Evropě i na přes rok, klub vydělá peníze, zase se zviditelní. Myslím si, že ta motivace hráčů je obrovská, právě tažená slavisty, do toho Declan Rice má vlastně odcházet po sezóně, takže ten by se chtěl taky loučit s West Hamem trofejí. Myslím si, že ty anglické týmy budou mít výhodu v té silovosti, v těch osobních soubojích, což je obrovský benefit. Fiorentina je samozřejmě hodně zajímavý tým směrem dopředu, umí dát hodně gólů, ale taky umí vzadu vyhořet, takže je to takovej ten hurá fotbal a to se ve finále takovejhlech pohárů příliš nehraje. Tam se opravdu hraje takticky, soubojově, silově, standardky hrajou důležitou roli a všechny tyhle ukazatele jsou na straně West Hamu, takže já bych taky mírně věřil tomu, že West Ham zvítězí. Asi bych zase nešel do toho zápasu 2,5, ale šel bych spíš do vítěze celý tý trofeje. 1,81, malinko nižší než ta Sevilla. A je pravdou, že i West Ham přeci jen v průběhu té sezóny se trápil víc a na tom na jaře už se zvedl v ofenzivě, začal dávat góly, rozstříleli se hráči ze zálohy, což je strašně důležitý, že to nevisí pouze na těch útočnících, kde vlastně se dlouho hledala jednička, kdo to bude, jestli Antonio nebo někdo jiný a myslím si, že West Ham je po zásluze jako mírným favoritem a taky mu to přeju, i když tam jsou slávisti. Tak to jsem nemusel to poslední větu zakončovat, ale OK.
Takže Sevilla, Evropská liga, West Ham, Evropská konferenční liga a teď třešnička na dortu, vrchol fotbalové sezony, 10. červen, Istanbul, Atatürkův olympijský stadion, finále Champions League, Ligy mistrů, Manchester City, Inter Milan. A tady, byť je to největší soutěž, tak tady zároveň máme největšího favorita. A to je Manchester City, ostrá 1 za 1,43. Romane? Honza, Jede. Tak nechám rozjet Honzu a Roman doanalyzuje. Tak já začnu u Interu, kterýho jsme samozřejmě zažili, nebo já jsem ho zažil dost v Lize mistrů ve skupině s Viktorkou Plzeň. Pamatuju si do dneška, když mi kluci z klubu z PR-ka říkali, že trenéři na tohle soupeře nejtěžším způsobem vymýšleli nějakou taktiku, že prostě Inter hraje fakt neskutečně skvělý blok vzadu a když jdou dopředu, tak všichni jdou stejně rychle, všichni bravurně si prostě přihrajou, delikátně to zakončí, to jsme viděli v celém průběhu Ligy mistrů. Docela v klidu postoupili přes rivala AC Milan a ten kurz na ně teď je fakt jako šílený, 6-8, nebo šílený, asi odpovídá podle našich bookmakerů, protože City prostě to je, ty jsou fakt jako našvejklí, už tady říkám každý díl, a titul v Premier League jako získali po skvělém výkonu, skvělém obratu přeskočení Arsenálu. A ty poslední kola, který absolvovali v Lize mistrů, taky doma urvali úplně neskutečně s Reálem. Všechny vyklepli, Bayern, Lipsko 7-0, to úplně neuvěřitelné výsledky. Je fakt, že nad tím Reálem to byla jako dominance. To byla dominance neskutečná, přesně tak. A Pep Guardiola fakt prostě je trenér, nejlepší trenér, jaký ho asi jako můžou mít posledních let. Ukazuje to dlouhodobě. A teď už si to prostě nenechají podle mě utéct. To vítězství Lize mistrů, kterým prostě chybí a který opravdu chtějí. City 23 utkání v Lize mistrů bez porážky. 24. bude? No, jasně, bude stoprocentně. To prostě je to poslední, co Mourinhovi a Manchesteru, teda pardon, Pepovi, Guardiolovi a Manchesteru City chybí prostě. To je cíl, který vlastně dostal, když přicházel do Manchesteru City, vyhrát Ligu mistrů. Prostě šejkové to chtěli, takže to dostanou. Sice si na to museli počkat, ale letos po příchodu Holanda prostě ten tým byl neskutečný, ukázal, že přesně může zvalcovat kohokoliv, že může dát gólu kolik chce, stačí jenom zapnout prostě naplno. Teď závěr Premier League, samozřejmě byla tam porážka, byly tam nějaký bodové ztráty, ale bylo to daný přesně tím, že Guardiola částečně šetřil některý hráče, který byli po té sezóně přece jen unavený a chce si je vyladit pro tu Ligu mistrů, pro ten nejdůležitější cíl, který chce splnit a doručit. Takže to je daný jenom tým, ale když se podíváme na ten herní způsob a styl té hry, mají nejlepšího útočníka na světě v současnosti, 36 gólů v Premier League, nesmysl, historický rekord, dal stejně gólu jako Everton, který se zachránil, takže takovýhle jako nesmysly tam jsou. Jo, do toho De Bruyne patrně zase nejlepší záložník na světě, vedle toho kapitán Gündogan, který taky má se loučit s týmem, chce se rozloučit trofejí, dokáže dávat góly, prostě skvělí hráči, který si umějí pomoct střelbou ze střední vzdálenosti, když se jim to nedaří protukat, tak to prostě naberou a napálej to z dálky a gólman bezmocnej neudělá s tím nic a vepředu to zvíře v uvozovkách, tak to prostě, to se nedá bránit. Jako, samozřejmě je fajn, že tady bude vlastně na jedné straně Lukaku tančík, na druhý Holand zvíře, prostě takovýhle dva frajeři. Doufám, že se v tom utkání někdy potkají v nějakým osobním souboji při nějaký standardce, jako strašně se na to těším, ale myslím si, že City v handicapu.
že to prostě nebude jako o jedničce, se nemusíme ani bavit, jako vůbec nepochybuju, nevím, co by se muselo stát, aby prostě to City nezvládli, třeba možná vyloučení nějaký brzký, jako do desáté minuty, nepřál bych jim to, tak, ale fakt, pokud se bude hrát 11 na 11, tak si myslím, že prostě City pojedou to svoje, vlítnou na ně hned v první půli, dají gól, to Inter nalomí, přidají druhý, třetí a prostě bude to jízda. Myslím si, že v tomhle utkání ty branky padat budou a třeba nějaký 3-4-1, vůbec bych se toho nebál. Koukám si ty v handicapu -1.5, 2.14, to už je sympatický kurz přes 2 na City. Takže finální verdikt evropských soutěží Sevilla, West Ham, City. Tak. No, tak uvidíme. Italové ostruhy. Wow, tak uvidíme. Je to tak vlastně. jsem si neuvědomil všechny tři italský soupeři. Tak. Je to tak, no. Ty jo, tak se strašně se těším na to natáčení, který bude po evropských pohárech. Až si to tady vyhodnotíme. To je... No, moc pěkné. Pánové, tímhle bych uzavřel Evropu. Zatím, teda ty zápasy se samozřejmě budou hrát, nabídka je široká, můžete kouknout do naší apky a na náš web. A pojďme se ještě dotknout rychle dvou témat zámořských soutěží, a to je NHL a NBA. Obě soutěže jdou do finále a pak přijde klasický tiket na víkend, na ten se taky už těším. NHL-ko, kluci, tak na to jsme se specialisti vy, Honzo. My jsme takový specialisti, že tady vždycky, koho řeknu já, tak ten vypadne hned v té sérii, takže teď už prostě půjdu na jistotu a řeknu, že, nebo vlastně řeknu, že Florida hraje z Vegas a dneska natáčíme v úterý, v noci Vegas porazilo a konečně vyřadilo Dallas po tom trápení, který vypadalo, že to bude jasná záležitost, nakonec nebyla. A Florida už stojí dlouho, ty už to vyklepli Carolinu. Docela, ne v suchým triku, ale jako hodně rychle. A Floridě vždycky nevěříme a teď já jim fakt jako věřím, když už to dotáhli takhle daleko, tak to dotáhnou. Hrajou neskutečně pohromadě, playoff jim evidentně prostě sedí, na to, jak jim neseděla základní část, tak to ukazují v každém tom kole Stanley Cupu víc a víc, že prostě tohle umí hrát. Táhne Tkachuk, který rozhodne snad každý zápas, který Pender stěj, aby rozhod, tak on to prostě veme na sebe. Urve to. Vegas samozřejmě nemůžeme podceňovat, ale myslím si, že prostě proti té Floridě, která už je tak blízko prvnímu Stanley Cupu, stejně jako Las Vegas, tak už si to prostě nenechají vzít. A 4-0 na zápasy. Florida vyhraje. Wow, OK. Odvážný tip. Já teda věřím taky Floridě, myslím si, že ten styl, který vytáhli pro playoff, a oni tak hrajou částečně i v základní části, ne samozřejmě každý zápas, ale bylo vidět, že těm hokejovějším celkům prostě neseděl, ať Boston, Toronto, Carolina, skvělí hokejisti, soupeři, všechno, tak na nich vyhořeli. Myslím si, že Florida přesně nebude nic měnit. Je pravda, že Vegas jsou na tenhle styl asi líp připravený, že oni umějí taky rozvěsit soupeře po manťácích, ale Florida je v tomhle extrém, je v tom nejlepší prostě v lize a v tom playoff je prostě nastartovaná, odpočatá, fungují hvězdy, Tkachuk přesně loni v Calgary prostě přes 100 bodů, letos na Floridě to samý, prostě je to podceňovaný nebo nedoceněný hráč, ale ukazuje, že je fantastický, do toho vlastně Barkov, takže je tam další lídr, který umí neskutečné věci s pukem a do toho vzadu tvrdí muziku Radko a to já jako klobouk dolů před ním, protože tenhle hráč, který v podstatě tady říkali, že nemá na ligu, tak tou svojí pílí, pracovitostí, stylem hry, tak jak to vnímá, jak si to načet, tak je strašně, strašně platný a věřím taky tomu, že Florida tu sérii zvládne a vítězství 1.91 za mě to tam patří na tiket. Krásný kurz 1.91 na vítězství série.
když to bude 4-0 na zápasy, to, tak to, je, to nemá kam tohle. Určitě, to podle mě vítězství série nemá kam. Snad to nezaklel zase. OK, to bylo NHL-ko, tlačí nás čas a to tak, že už přetýkáme do basketbalu. tentokrát do opravdy. Tentokrát do opravdy. NBA. Roman je sice expert na všechno, ale vím, že tohle je možná sport, který zas až tolik není. No letos jsem neměl jsem čas ho sledovat upřímně. Dostal jsem naložený jiný bomby, to uvidíte příští týden, takže... já jsem každopádně naopak se vrátil právě z dovolení ze státu, kde jako tím už všichni žili playoff, takže tam samozřejmě v každý hospodě večer na všech televizních obrazovkách běželo NBA, NHL, všechny zápasy. Takže já jsem se do toho trošku ponořil. Každopádně NBA, finále NBA je tady, postoupil do něj Denver Nuggets z Miami Heat. Denver vlastně vyhrál svoji konferenci, prošel jak nůž máslem a hlavně tím playoff, kdy vyřadil Minnesota, Phoenix a hlavně Lakers, a to 4-0 na zápasy. Lakers, kde hraje LeBron a Anthony Davis, neskutečná jízda. Denver vlastně od roku 67, kdy byl založený, tak nebyl ve finále NBA. Nevyhrál NBA, takže wow, uvidíme, jestli tahle ta organizace si konečně sáhne na tu vysněnou trofej. A proti ním stojí Miami Heat, který skončili ve východní konferenci až 7., ale přišli přes Milwaukee. Antetokounmpo ostrouhal, nedostane se k prstenům pro titul. Vyřadili New York Knicks, to bylo v době, kdy jsem byl v New Yorku, takže tam bylo jako hodně kyselých tváří kolem mě právě. No a teď v noci, co natáčíme, tak se stalo to, že vyřadili Boston Celtics, velký favority vlastně na vítězství celý NBA. A to v 7. zápase, kdy vlastně Miami vedli už 3-0 na zápasy, vypadalo to, že to bude velký debakl pro Boston. Ten se z toho dokázal vylízat 3-3, 7. zápas v TD Garden Bostonu, ale prostě nedokázali to a prohráli asi o 19 bodů. Vohodně. Já jsem byl docela jako šokovaný. Velká teda smůla pro Boston, protože vlastně Jason Tatum, nejlepší hráč Bostonu, se zranil hnedka v první akci zápasu. Měl jsem nějaký výron kotníku, stejně udělal si 14 bodů za ten zápas, ale prostě celý zápas tam plouhal po palubovce. Takže velká smůla pro Boston a tato série Denver-Miami. Já každopádně, kdybych měl tipnout, tak to dopadne a odpovídá tomu i ten kurz na ten první zápas. Denver 1.25, Miami 3.80. To je na celkovýho vítěze. To je na celkovýho vítěze? Jo. No tak ježišmarja, no tak no. No tak to odpovídá. To odpovídá. To odpovídá 1.25, protože Denver má ve svých řadách Nikolu Jokiče. To je obrovský Srb a to je něco jako Haaland City. Tak je Jokic v Denveru. Mimochodem už tohle playoff zaznamenal 8x triple-double. A překonal dokonce i Vita Chamberlaina, slavnýho. Který jich udělal tenkrát v playoff v roce 67-7. A to ještě čeká ta finálová série. Takže jako Nikola Jokic neuvěřitelně táhne Denver a myslím si, že tady to nemá kam. 1.25. Nemůžu říkat, že to je pěkná investice, protože hrajeme zodpovědně, ale tohle je opravdu jako kurz, který nemá kam. Myslím si, že Denver tu sérii urve a myslím si, že to bude... Taky 4-1. Myslím si, že možná jeden zápas by Miami uhrát mohlo, ale věřím tady hodně Denveru, že by to mohl dát. Tak to je taková moje analýzka na NBA, který se moc nevěnujem, ale že tady do finále, tak jsem si tady chtěl trošku připravit nějakou statistiku menší. Krásná. Nádherná. Děkuji, já jsem čekal nějaký poplácání po zádech, přišlo, výborně, pánové. Doslova. Ne, já miluji basketbal, takže tohle mě potěšilo. A teď... To, na co všichni čekají, tiket na víkend. Honzo, začneme standardně u tebe. Co jsi tam připravil? Jasně, tak já zabrousím do La Ligy a to sice do zápasu Real Sociedad se Sevillou. Sevillu jsme se tady hodně věnovali v rámci finále Evropské ligy. Teď se vrátí do své domovské ligy na víkend a hrajou na půdě Sociedadu, který letos byl o hodně lepší. Skončili v tabulce výš než Sevilla a předváděl dobrý fotbal a já už nebudu zdržovat. Dám tam dvojitou šanci na ten Real Sociedad, že vyhrajou 1.82. To pro ně patří na tiket a nemá to kam. Hlavně z toho důvodu, že už mi to kleslo. 1.80. No, vidíš to. Takže myslím si, že Sevilla bude unavená a už vůbec s tím nic nepůjde, takže to budou určitě. A jestli vyhrajou, tak
se spijou jak mužici. Budou extra unavení. OK. Za mě taky v rychlosti finále FA Cupu, manchesterský derby ve Wembley, City proti United. Já tady opět favorizuju Manchester City. Myslím si, že si jdou pro treble. Myslím si, že budou chtít urvat jak ligu, tak FA Cup, tak ligu mistrů. Kurs 1.51 není špatný, ale přece jenom je to derby, je to finále, Wembley, bude to napůl rozdělení fanouškama, bude tam určitě nějaký tlak, ale furt věřím City a co jsem ještě koukal, poslední tři klání, který měli United ze City, tak vždycky padly minimálně tři branky. Takže tam se mi to líbilo, říkal jsem si, hele, Haaland rozstřílený, mohlo by to tam padat. Takže já jsem koukal, že vítězství City a plus 2,5 gólu, kurz 2,08. Za mě pěkný kurz, který nemákám. Dával bych ho na tiket. A já si tam švihnu, když už jsme dlouhý, abych nezdržoval, tak to načnu těma Pardubicema, o kterých jsme se bavili, kurz 1,95. Musíte to teda stihnout ve čtvrtek vsadit, protože ve čtvrtek se hraje v 17.30 ty zápasy, takže 1,95 a za mě ten kurz půjde dolů a už jsme si říkali proč. 7,3, krásný kurz tiketu na čtvrtko víkend. A komu tečou Pardubice, tak se tam může dohodit něco na víkend ještě. Tak, může si přesadit, typu jsme dali dost, takže jako tam může ještě bouchnout znovu. Tak jo, pánové, díky moc, tohle bylo fotbalově, hokejově, basketbalově díl, to nemákám. Příště se budeme věnovat Clashy, Clash of the Stars. Malý teaser tady, Roman. Jestli to dopadne, máme teda hostáka jako skoro dohodnutýho, ale uvidíme. Ještě není to 100%. A pokud to nedopadne, které budou jiný sportovní témata, kterým se 100% budeme věnovat. No a my samozřejmě moc děkujeme za veškerou přízeň, za veškerý komentáře, za veškerý podněty, který nám posíláte. Sledujte nás, lajkujte nás, posouvá nás to dopředu. Moc za to děkujeme. A já děkuju dnešním hostům, Roman Kovařík. Ahoj. Honza Picka. Čau. Martin Dobrovodský. No a uslyšíme zase příště. Čau. Účast osob mladších 18 let na hazardní hře je zakázána. Ministerstvo financí varuje. Účastí na hazardní hře může vzniknout závislost.